Firma Gol ze Smidar Červeněvsi u Nového Bydžova dokáže uspokojit téměř každý požadavek týkající se rozměru a tvaru bazénu, termínu jeho dodání, ale i cenových možností zákazníka. V Golu prostě dokáží vyrobit jak skromné dětské brouzdaliště, tak rozměrný bazén s tou nejluxusnější výbavou. Přesně v duchu svého kréda. Před vilu i za stodolu hodí se vám bazén z Gólu.